Takže dobrý večer, všechny vítám jménem Spolku České galerie na dnešní přednášce v rámci našeho volného cyklu o výtvarném umění v souvislostech a vítám mezi námi milého vzácného hosta, pana Pavla Konečného z Olomouce. Někteří z vás slyšeli před 2 lety jeho přednášku v těchto místech, kterou jsme uspořádali a kde pan Konečný hovořil k tématu syrového umění neboli Art Brit. Tehdejší, mimochodem nesmírně zajímavá a velmi dobře navštívená přednáška pojednávala o umění Art Brit v obecných souvislostech. Dozvěděli jsme se něco o vlastně významu a původu toho termínu a o nejvýraznějších osobnostech a představitelích Art Brit, jak na domácí půdě, tak v mezinárodní sféře. No a již tehdy já jsem pojal úmysl pozvat pana Pavla Konečného ještě jednou, aby pohovořil na stejné téma, ale poněkud více osobněji, protože vím, že Pavel Konečný je patrně nejvýznamnějším a nejsoustavnějším sběratelem spontánní tvorby v České republice. Sbírá projevy spontánní tvorby a zejména z takzvaného syrového umění už více jak 50 let. Takže já se domnívám, že ta sběratelská vášeň takže přináší nejenom potěšení vlastně setkání s těmi jednotlivými díly syrového umění, ale že to má určitě i lidský rozměr v setkáních s těmi tvůrci syrového umění. Takže za těch 50 let jistě poznal jako spoustu krásných bláznů do umění a že dneska těším se tedy, že dnes se s námi podělí o tyto své prožitky a zkušenosti. Takže já předávám slovo panu Pavlu Konečnému a vám všem přeji soustředěný a inspirativní poslech. Děkuji za uvedení. Snad jen na doplnění bych řekl, že se sám si nepovažuji za největšího a nejsoustavnějšího sběratele spontánního umění nebo přímo Art Brit. Těch sběratelů je v České republice hned několik. Myslím si, že jedním z nejvýznamnějších a také, co se týče rozsahu té sbírky, nejdůležitějších je filmař a umělec, výtvarník Jan Švankmajer. Jeho sbírku jsme nedávno navštívili. A když jsem spatřil to množství děl, které lze bez pochyby z větší části zařadit do té oblasti surového umění, tak jsem si víceméně s těmi asi 500 artefakty, díly, které mám já ve své sbírce, připadal asi takhle jako maličký, čili já vůbec ne jako nějaký sběratel, ale jinak je to pravda. Zabývám se tou spontánní tvorbou již více než 50 let, a v žádném případě jaksi se necítím už u konce toho sbírání, ale ta dnešní přednáška má být jakýmsi ohlédnutím. A zjistil jsem, že za těch 50 let se toho opravdu nazbíralo velice hodně, jak těch artefaktů, tak těch setkání s neobyčejnými kreativními lidmi, že by to vykládání bylo tak na 3-4 díly takových přednášek. Takže jsem zvolil trošku jinou formu. Budou to takové sondy do té mé sbírky.
takové jednotlivé kapitoly, v nichž vám přiblížím některé chyby, kterých jsem se jako sběratel dopustil, nebo naopak takové důležité věci, pokud by někdo z vás začal třeba sbírat, tak aby se jich vyvaroval, nebo na co by se měl soustředit. A mezi tím bude několik takových medailonků o tvůrcích, které považuji v té své sbírce za nejdůležitější. Ještě úplně úvodem bych chtěl říci, že tam u vstupu, tam na té lavici, leží několik plakátků, protože abyste věděli, že existuje v Olomouci také jeden filmový festival věnovaný té spontánní surové tvorbě, Artbrit film Olomouc. Je to už 12. pokračování, které shodou okolností se bude konat tento čtvrtek v 18 hodin v Arcidiecézním muzeu, takže kdyby někdo z vás, o některých vím, že tam určitě zamíří, takže kdyby se k ním chtěl někdo přidat, anebo ti, co tam pojedou, takže můžou si ten program už nyní vyzvednout. Tak, název Pavel Konečný má cesta za syrovým uměním. Asi bych v krátkosti měl říct něco o sobě. Narodil jsem se v Olomouci, vystudoval jsem filozofickou fakultu, pak jsem začal pracovat v Olomouckém divadle hudby jako vedoucí a už v té době, kdy jsem začal studovat na filozofické fakultě, jsem se začal rozhlížet po různých tvůrcích spontánního umění, i těch naivních, i lidových, i těch, které lze zařadit do té skupiny surového umění. Já si s dovolením sednu, jestli vám to nevadí, takže budeme pokračovat těmito dvěma obrázky. Tady na tom obrázku vlevo vidíte sběratele v samých začátcích. Vidíte, stěny jeho bytu jsou ještě úplně prázdné. Sem tam nějaká soška. Je to snímek přibližně z roku 1976 od významného českého fotografa Bohdana Holomíčka, kterému jsme tenkrát v divadle hudby dělali výstavu. No a zajímal se jako o všechno jako fotograf, takže také mě tenkrát navštívil doma a vyfotil mě v centru té mé rodící se sbírky s takovou kamennou hlavou slovenského sochaře Matěje Čupce. Tady na tom příkladu mohu ukázat, že je opravdu docela těžké rozhodnout se, jestli je některý artefakt výtvarný projevem naivního umělce nebo lidového umělce, anebo je možné ho vydávat za tvorbu syrovou či surovou. Tento tvůrce té krásné hlavy, je to hlava cikána, žil na Slovensku v Hornej Štubni a byl typickým lidovým řezbářem. Až jednoho dne zjistil, že za vesnicí mají andezitový lom, do kterého jaksi začal docházet a odnášel si kameny toho andezitu a vytvářet z nich takové pozoruhodné hlavy, které lze bez pochyby zařadit spíše do té oblasti syrové tvorby. Čili tady vidíte sběratele začátečníka, na té druhé fotce už vidíte sběratele jaksi u konce sil, anebo nevím, u konce sbírání, když zatím se jaksi neloučím s tím sběratelstvím. Ale vidíte, že tady na té fotce už nedržím konkrétní artefakt, ale držím fotku jednoho vynikajícího díla, taková asambláž kamenných hlav, kterou
jsem objevil ve střední Itálii, ve městě Tuscania. Takže to už se spíš zaměřují na tu dokumentaci těch tvůrců a jejich děl. Neříkám, že by mě úplně teda opustila ta sběratelská touha vlastnit to dílo, ale už se cítím nad tím jaksi povznesen a spíše se zaměřuji i na to dokumentování, fotografování a na psaní o těch tvůrcích či pořádání jejich výstav. Vidíte, že i na začátku, i na konci jsou hlavy. Hlava se dokonce stala takovým základním, kamenná hlava se stala takovým základním kamenem té mé sbírky, kdy o tom ještě bude později řeč, to nechám zatím otevřenou tuto otázku, ale myslím si, že by bylo dobré něco o těch hlavách říci. Také jsem se nad tím zamýšlel a vznikla taková, řeklo by se, podsbírka. A to jsou díla těchto spontánních tvůrců, na nich spodobují lidské hlavy. Také jsem jednou nedaleko Olomouce ve Velké Bystřici měl v galerii Z výstavu těchto hlav. A k té příležitosti jsem napsal takový krátký esej a je mě líto, že tedy zazněl jenom tenkrát, tak bych si vám ho dovolil nyní interpretovat. Hlava je částí lidského těla, důležitou, ne-li vůbec nejvýznamnější. Na hlavu druhého se díváme, když s ním hovoříme. Hlava pronáší vznešené i banální myšlenky, někdy ovšem i čiré nesmysly. Hlava je zkrátka na očích vždy, když se sejde několik lidí, nebo alespoň dva, pokud se ovšem nedíváme do zrcadla. Hlava jako maják pozoruje okolí a vysílá signály směrem k jiným hlavám. Bez hlavy se zkrátka neobejdeme. Můžeme žít bez nohy, bez ruky, bez prstu, bez prstů, bez mnoha orgánů těla, ale hlavu dosud nejde nahradit. Chráníme ji pokrývkou, kloboukem, přilbou, šátkem, helmou, deštníkem. Hlava je středem naší pozornosti. Hlavu většinou něžně a s citem hladíme a chováme se k ní šetrně. Na hlavu si dáváme pozor a pečujeme o ní. Ráno i večer ji omýváme vodou s mýdlem, napouštíme ji vonavými krémy, češeme ji a zvláště pak ženy mají nad svými hlavami zvýšený kosmetický dohled. V hlavách nosíme to nejcennější, co zpravidla máme. Vědomosti, nápady, pošetilosti, podoby nám blízkých a milých hlav, plány do budoucnosti nebo stále blednoucí vzpomínky. Děláme-li něco bez hlavy, pak je to dozajista špatně. Někdy dokonce úplně ztratíme hlavu a na výsledku je to tudíž znát. Každá správná a úplná hlava, to bych řekl, je ta uprostřed, je to hlava Štefana Siváně, význačného slovenského řezbáře, je nasazena pevně na krku. Má nos, dvě oči, obočí, ústa, bradu, čelo, dvě uši a na temeni vlasy nebo pleš. Šokující je skutečnost, že na celém širém světě nejsou absolutně dvě totožné hlavy. Jinak řečeno, každá hlava je skutečný a nenahraditelný originál. Hlava bývá z výše uvedených důvodů častým námětem pro výtvarné zpodobnění. V jiném ohledu se stává dokonce jakýmsi průbířským kamenem tvůrčích schopností a umu člověka dokonale vystihnout právě to charakteristické, typické a nejpodstatnější z každé takové hlavy. Děti, jak známo, začínají své první nesmělé kreslířské pokusy právě hlavou, z níž vyrůstají zpravidla dvě nožičky. Říkáme těmto výtvorům hlavonožci. Hlava plastická či na papíře se pak s postupem času kultivuje
až do mistrovské podoby u akademických tvůrců. Zde v případě těchto tří hlav, které zde vidíme, to nebyli akademičtí tvůrci, ale jeden vedle druhého spontánní neškolení tvůrci. Ten vlevo, o tom již byla řeč, Matěj Čupec ze Slovenska a tady ti dva další z Itálie. Ale nemylme se, hlavám věnují svůj obdiv a zájem nejen dychtivé děti a mistři, ale také spontánní tvůrci, neprofesionální malíři, kreslíři a sochaři, tvořící často na periferii výtvarného umění. To jsem si uvědomil, když jsem si jednou prohlížel svou sbírku, vznikající desítky let a obsahující práce řady lidových umělců, naivních autorů i původní marginální tvorby Art Brit, kterou v sobě zahrnuje, kromě mnoha zcela specifických děl, například i tvůrčí projevy pacientů s psychiatrickou diagnózou. Pro některé z nich se stala hlava dokonce převládajícím a jediným určujícím a neodbitným motivem, který je doslova fascinoval a uhranul natolik, že jej obměňují v různých variantách. Tak tolik snad k těm hlavám, které jsou opravdu, a je to takový zvláštní úkaz, na který zatím, aspoň jsem se s tím nesetkal, nikdo z teoretiků neupozornil, že hlava je opravdu velice častým námětem spontánních tvůrců, ať už těch naivních, lidových nebo i surových. Svou vlastní sbírku bych nejspíše charakterizoval jako soubor, který vznikl přirozeným citovým tíhnutím k neokázalé autentické tvorbě lidí, žijících obyčejným životem, často však na okraji společnosti. Rozhodně jsem od počátku své aktivity zaměřené na specifický okruh umění naivního, lidového či mediumního neviděl před sebou nějaký konečný cíl, nestanovil si předem přísná kritéria výběru a nevolil postupy a metody dokumentace a evidence, což bývá obvykle u nejrůznějších zanícených a opravdu horlivých sběratelů všeho možného. Zkrátka, v těch začátcích jsem se určitě necítil jako nějaký sběratel, který chce něčeho konkrétního dosáhnout, myšleno tedy nějakého velkého množství artefaktů. To ovšem také znamená, že jsem postupoval v tom svém sběratelství často chaoticky pod vlivem nepravidelného přílivu a odlivu svého obdivu k neprofesionální tvorbě, jež mě niterně přitahovala, což má z tohoto pohledu skutečného, opravdového sběratele také své zápory. Mezi významné momenty ovlivňující rozsah a svým způsobem i kvalitu mé sbírky počítám fakt, že jsem nevlastnil dlouhou dobu automobil a cesty za svými tvůrci jsem dlouho absolvoval většinou vlakem či pěšky. Kořeny svého celoživotního zájmu vidím zpětně v živé a otevřené kulturní atmosféře 60. let 20. století, zasahující samozřejmě i moravskou Olomouc, která přinášela závažné umělecké podněty a opravdu hodnotné výstavní zážitky. Jeden z těch zážitků ze 6. prosince roku 1968 se mi vybavuje, a k tomu se již vztahuje tento obrázek, na který se díváte, obzvláště věrně. Tehdy jsem totiž víceméně náhodou se zúčastnil první vernisáže výstavy, která zahajovala činnost Olomouckého divadla hudby. Byla to samostatná komorní výstava malíře reality, člověka, kterého vidíte v té uniformě uprostřed, Antonína Řeháka, slavného naivního malíře. Tím se vlastně dostávám také k vysvětlení, jednomu možnému vysvětlení, proč jsem se vlastně na to sbírání spontánního umění dal.
protože jsem se narodil v Olomouci, kde se také narodili v roce 1902 zde přítomný Antonín Řehák, ne sice přímo v Olomouci, ale na svatém Kopečku u Olomouce, kterého lze chápat jako jednoho z významných představitelů české naivní malby. A druhá tvůrkyně, paní Anna Zemánková, se také, stejně jako já, narodila v Olomouci. O 6 let později, než Antonín Řehák v roce 1908 v Hodolanech u Olomouce. Takže jako není divu, že vedle těchto významných osobností české spontánní, naivní i surové tvorby se tam narodil i jeden ze sběratelů, který se věnoval mimo jiné i těmto dvěma autorům. Vzpomínám si, že jsem tím nevelkým prostorem divadla hudby, který byl vedle hlavního sálu, procházel okouzlen a přitahován dosud neznámým magnetismem. Dodnes se mi vybavují podivuhodné detailní kresby. Tenkrát tam byla vystavena i tato kresba lidojedů, která je rovněž z dílny Antonína Řeháka. A na tom příkladu si opět můžeme demonstrovat skutečnost, že zpravidla to naivní umění bývá chápáno jako pohled do něčeho radostného, optimistického, krásného, barevného. Ale v tomto případě Antonín Řehák zaznamenal i tu odvrácenou lidskou tvář lidské existence. A vytvořil tuto kresbu lidojedů, která se až po letech, až po mnoha letech dostala do mé sbírky. Vůbec mě totiž při návštěvě této jeho výstavy tenkrát nenapadlo, že bych se mohl zajímat též o zakoupení či získání některého z výstavených děl, ale jeden z počátečních takových silných impulzů to dozajista byl. Tady vidíte některá další díla Antonína Řeháka, která se mi po letech, kdy jsem o Antonínu Řehákovi natáčel dokumentární film, podařilo u jeho rodiny z pozůstalosti získat. V těch kresbách spodobňoval život na svatém Kopečku, kde on sám působil jako zahradník. Ta uniforma, ve které jste ho viděli na tom předcházejícím snímku, byla uniforma zahradnická, nebyla to vojenská uniforma, ale byla to uniforma, kterou si on sám vymyslel, protože udržoval pro rodinu Andr a syn na Kopečku zeleň. Pracoval také ve službách olomouckého arcibiskupský. Žil v tomto domečku, takovém improvizovaném, jehož jednu část tvořili včelí úly a v druhých bylo jeho obydlí. Dům, který zachytil na této kresbě, se bohužel do dnešních dnů nezachoval. Tady vidím a spolu s vámi vidím obraz Antonína Řeháka z roku 1967 a shodou okolností je to poslední obraz, který se mi podařilo získat do sbírky. K tomu získávání obrazů nejradši jsem měl ten způsob, že jsem oslovil přímo tvůrce a od něj
to, které dílo, které jsem považoval za důležité a které bych měl ve sbírce získat. To byl jeden způsob. Druhý způsob je samozřejmě koupit některé dílo v aukci a k tomu se váže právě příhoda tohoto obrazu. Zde vidíme obraz, který má název Ohnivý muž nad pokladem. A je to obraz, který namaloval Antonín Řehák na popud Arsena Pohřibného, jednoho z největších teoretiků českého naivního umění, který připravoval pro Expo 1967 v Montrealu výzdobu restaurace Praha. A tenkrát pojal takový nápad, že by ta restaurace mohla být vyzdobena obrazy českých naivních tvůrců, takže celou řadu jich oslovil, pana Beránka, paní Natálii Šmitovou, pana Řeháka a asi 10 dalších, Jožu Mrázka Hořického například také. A zadal jim téma, aby se to vztahovalo tedy k tomu názvu restaurace Praha. Takže měli namalovat nějakou ilustraci pražským pověstem. A toto pan Řehák si tedy vybral nějakou pověst o domu, ve kterém byl nějaký měšťan, nalezl poklad za přítomnosti tedy ohnivého muže. Obraz se mi podařilo za 2000 koupit v aukci asi před 2 lety. Co považuji za velice důležité pro to své nasměrování do té oblasti sbírání spontánní tvorby, je samozřejmě také literatura, nebo odborná literatura, nebo i zábavná literatura, která v těch 60. letech vycházela. Jsou to takové, bych řekl, 3 zdroje a 3 součásti toho mého zájmu, co se týče té literatury. Nejdříve to byla knížka již zmíněného Arsena Pohřibného a Štefana Tkáče, slovenského kunsthistorika, která vyšla v Arty v roce 1967, Naivní umění v Československu. Na jejímž přebalu je krásný obraz paní Natálie Šmitové. Čili to byl jeden takový velký zdroj a mohutná inspirace, která mě okouzlila. O 2 roky později vyšla po té Mladé frontě také vynikající knížka opět Arsena Pohřibného Bosé nožky, která sice byla zaměřena především na poezii a prózu českých naivistů, ale byla ilustrována vynikajícími kresbami celé řady těch naivních tvůrců, jako byl například Alois B., Václav Beránek, Josef Chvála, Joža Mrázek Hořický. Takže to byl další impuls, který mě nasměroval na sběratelskou dráhu. Ale jeden takový opravdu konkrétní, který mě ukázal, kam bych měl vyrazit, jsem se dočetl ve světové literatuře v čísle 5-6 z roku 1969, kterou jsem si zakoupil v antikvariátu. A tenkrát v té světové literatuře vycházelo na pokračování taková série vynikajících článků, která se jmenovala Anály patafyziky. A v tom čísle, v dvojčísle 5-6, vyšly 3 takové studie, které měly souhrnný název Zpráva o průzkumu patafyzických sídlišť autorů Slavomíra Ravika a Viléma Nejtka. Ty články byly věnovány v té době ještě žijícím autorům, a sice Vincenci Navrátilovi z Víru u Rovečného, Františku Jajchovi ze severu
Moravy od města Albrechtice a Václavu Kuderovi z Nového Bydžova. Takže to byl opravdu, to byla doba právě, když jsem tu studii četl, když jsem se rozhodl opravdu, že se do toho pustím a začnu tyto autory objíždět. První má cesta tedy vedla do Nového Bydžova za panem Václavem Kuderou, který žil opravdu v neskutečném prostředí takového starého domku poblíž nádraží v Novém Bydžově. Tady ho vidíte, on hraje na housle uprostřed své sochařské zahrady pod širým nebem. Bohužel tam z toho viděli teda to prostředí jenom na té fotografii. Pan Václav Kudera, také se mu říkalo křapík východočeského kraje, protože se proslavil jak ve svém kraji, tak tedy později i svou tvorbou, která se stala také součástí několika výstav věnovaných Art Brit. Jeho hlavy zařadila doktorka Alena Nádvorníková i do té samostatné první velké výstavy Art Brit v roce 1998 v domě u Kamenného zvonu. Já jsem si tenkrát v tom roce 71 odvážel tuto pískovcovou hlavu, na které není nikdo jiný než romantický básník Karel Hynek Mácha. Pro studenty za 400 korun. A to jsem ještě netušil v té době, že tato hlava se stane základním kamenem té mé sbírky, která se postupně, tedy od toho roku 71, tak rozroste. Tady vidíme jedno z posledních užití díla pana Václava Kudery. Možná jste viděli vynikající výstavu v Litoměřicích v Severočeské galerii výtvarného umění, kde byla od června do září opravdu mimořádná výstava, tady s tím názvem Zbožní zítřka, zaměřená tedy především na ty mystiky, esoteriky a mediumiky. Sice tím mystikem a esoterikem ani mediumikem pan Václav Kudera rozhodně nebyl. Nicméně myslím si, že toto dílo se velice vhodně bylo zakomponováno do té výstavy. A pokud vím, tak je to poslední tedy použití nebo využití jeho tvorby ve výstavní činnosti. K té mé sběratelské dráze vedla také praxe, kterou jsem musel absolvovat v roce 1972 v bratislavském osvětovém středisku, kde tenkrát v tom roce 72 probíhala vynikající výstava, a sice to bylo třetí trienále In Situ. To byla opravdu mimořádná mezinárodní výstava, která zahájila díky Štefanu Tkáčovi v roce 66 a pak se vždy opakovala po třech letech 69 a 72. Já jsem ji tedy bohužel zažil až v tom roce 1972. Tady vidíte motiv výtvarný z toho plakátu, který byl pro tu výstavu použit. Byla to opravdu výstava, kterou to trienále, jaké jsem už poté nezažil.
V tom roce 66 totiž vznikla v Bratislavě při Slovenské národní galerii mezinárodní kabinet inzitního umění a na těch trienálech se scházela díla opravdu z celého světa, z Jižní Ameriky, ze Severní Ameriky, z Asie. Probíhalo to na několika místech, vycházeli k těm expozicím skvostné katalogy a já jsem se také dostal do zákulisí toho trienále a získal jsem tam hodně adres na konkrétní tvůrce, které jsem pak začal navštěvovat. Jako první jsem hned navštívil autora toho obrazu, které vidíte, tam je Bratislavský hrad a rybář a žena v loďce. Tvůrcem toho obrazu byl Ondrej Štebel, vynikající slovenský naivní malíř, bez pochyby tedy naivní malíř. Byl to pošťák, který po smrti své ženy začal malovat. A ten rok 72 považuji jako takový opravdový začátek toho mého sbírání. Po absolvování školy jsem nastoupil do Olomouckého divadla hudby jako vedoucí a to divadlo nebylo zaměřeno pouze na dramatické žánry nebo na filmové žánry, ale mělo takovou malou kouji, o které již byla řeč, kde se konaly pravidelně výstavy. Již zde byla tedy řeč o té výstavě Antonína Řeháka, ale já jsem do té dramaturgie jaksi přinesl i ten svůj zájem a čas od času, dá se říci v podstatě každým rokem, jedna z těch 10 výstav, které tam probíhaly, byla zaměřena na ty spontánní tvůrce. Také jsem uvažoval o tom, že bychom jako takový doprovod k těm výstavám vydali nějakou publikaci drobnou, protože ty prostředky byly tenkrát opravdu velice skromné, ale podařilo se mi právě i díky těm adresám, o kterých jsem již hovořil, shromáždit kresby 10 autorů, které je možno zařadit jak do té oblasti naivní tvorby, tak i do té oblasti lidového umění nebo i art brit. Uvažoval jsem také, že by k těmto kresbám, které jsem dal dohromady a připravil pro to album, bylo dobré, kdyby něco napsal nějaký významný autor. Obrátil jsem se svým listem tenkrát na Bohumila Hrabala, který opravdu velice krásně zareagoval a asi do měsíce nám odepsal: vážení přátelé, už jsem to napsal, už vám to posílám. Jiná věc je, zdali se vám to bude hodit tak, jak to je. Máte právo nehodící se vyškrtnout, anebo mi napsat, zdali bych neměl napsat něco jiného. Čili opravdu velkorysá odpověď, ale zařiďte se podle vašeho, srdečně vás zdraví, váš Bohumil Hrabal, Kersko, 18. října 77. No, ten jeho text byl opravdu velice povedený. Tady si jej můžete přečíst, nebo vám ho v rychlosti aspoň kousek přečtu. Naivní malíři jsou dospělé děti, které najednou vzali tušku nebo štětec a tím prvním pohybem ruky na čistou plochu zjistili, že obrazy jsou nejen jejich dětským hřištěm, ale i obranou proti nudě, hojivou krásou, prostou jak léčivé byliny. Naivní malíři mají hřejivý pocit, že svým tvořením se účastní slavnosti, ve které jsou nejen pořadateli, ale i prvními diváky sedícími v první řadě. A protože naivní malíř je posedlý obrazy a protože naivní malíř
se neumí konvenčně vyjádřit, maluje jen a jen po svém, tak jako tvrdošíné dítě, kterému nedělá žádná čistá stránka, žádná neodolá žádná čistá stránka, žádná bílá zeď. Touha vyjádřit se dává obrazům naivního malíře větší náboj než obrazy nesené zručností grafických škol. Obrazy naivních malířů jsou studánky v lese, jsou přirozené jako neotasané dřevo, jako lidová píseň. Vznikají z přemíry citu a vyjadřují vždycky velký zážitek, prostou událost, která stoupá až k ornamentu i symbolu, který v sobě nese nadtext i podtext. Podstatou naivních obrazů je jejich bezbranost, která je bezelstnou silou, která umí znásilnit obsahy i tvary směrem k neotřelému výrazu. To je to dítě v dospělém muži a ženě, dítě, které svěřuje svoje tajemství na plochu a vůbec se nestará o to, nakolik kresba souhlasí a s viditelnými obrazy viditelného světa. Naivní malíř je odsouzen k modelu své vnitřní touhy. Naivní malíř je ponorná říčka Punkva, která dlouho tekla v hlubinách skal, až najednou se objevila na sluneční louce. Lhostejno, čím se malíř vyučil, kolik je mu let, jakou úlohu zastává ve společenském životě. Naivní malíř je obyčejným člověkem, který zpravidla si vydělává na živobytí denní prací, tak jako ostatní občané. Nejdůležitější je ta zázračná proměna člověka v malíře, to neočekávané štěstí, kdy nebesa se roztrhnou a ruka si sama zaznamenává porivy, které přicházejí z duše. Od té chvíle je naivní malíř posvěcený, má dojem, že vlastně celý minulý život jel vlakem v tunelu, avšak teď jeho vagon jede překrásnou krajinou, že v naivním plození v krásném našel smysl svého života, svůj osud. Tak naivní malíři podávají svými obrazy zprávu nejen o sobě a prostředí, které je obklopuje, ale přispívají k tomu, aby se změnil život, aby se změnil svět. Tento opravdu, myslím si, krásný text byl poté zařazen také do jeho knížky Domácí úkoly z pilnosti, která později vyšla a objevil se potom i zpětně v mnoha katalozích věnovaných spontánnímu umění. Tady vidíte těch 10 kreseb, které se staly součástí toho alba a můžeme si na nich jaksi prezentovat ta díla, která je možná zařadit do té oblasti naivního umění. To je ten první obrázek Václava Beránka, Tanečnice. Tak druhý obrázek, to je slovenský autor Bláha, to je vyloženě tedy lidový autor, který tam spodobnil nějaký konkrétní slovenský kroj. Pak je to kresba těch dvou mužů, to je kresba pana Václava Heji, vynikajícího valašského řezbáře, čili lidový umělec, Ondrej Štebr, o tom již byla řeč, slovenský malíř, kresba naivní. Josef Thér, to je rovněž naivní tvůrce, který se objevil i v té knize Arzena Pohrybného. Z těch naivních tvůrců pak to jsou ještě manželé Šítalovi, to jsou ty dva obrázky uprostřed. No a do té oblasti surové tvorby Art Brut je možné zařadit jak pan obrázek paní Kodovské, to vlevo, to jsou ty podmořské příšery, tak také obrázek vycházející z oblasti spiritistické mediumní tvorby, obrázek paní Markové. A konečně úplně tady vpravo, takový bych řekl až netypický obrázek, kresba paní
Anny Zemánkové, která se spíše zaměřovala na tvorbu takových podivuhodných mediumních květin a různých rostlin. V tomto případě jako netradičně spodobnila nějaké zvíře, rostlinu, květinu, ale je to rozhodně půvabná a velice jaksi dobrá kresebná práce. Čili na tyto tři vrstvy se také poté rozložila ta moje sbírka na ty tři oblasti, jak tu oblast naivní, lidovou i toho umění syrového art brut. V těch začátcích jsem samozřejmě ten termín art brut, surová tvorba nebo původní tvorba, ještě neznal. Ten k nám do té oblasti kunsthistorické pronikl až někdy v 80. v 90. letech, kdy se také právě díky doktorce Aleně Nádvorníkové, která je ve svých studiích a ve svých článcích velice často používala, také jej interpretovala, vysvětlovala, takže se jaksi vžil a dostal se do i diváckého povědomí. Tady jsem vám chtěl pustit snímek o autorovi, kterého jsem také svým dopisem oslovil, takže video neuvidíte, ale řeknu vám něco o panu Václavu Žákovi. Pan Václav Žák byl, což jsem zjistil až tedy vlastně o mnoho let později, vlastně v nedávné době, byl vlastně objeven Bohumilem Hrabalem, který v roce 47 po válce působil jako, jak se jim říká, ti pojišťováci, že kteří přemlouvají lidi, aby se nechali pojistit, takže působil jako pojišťovák tady v oblasti kolem Kladna. A při jedné ze svých návštěv Velké Kyšice narazil právě na pana Václava Žáka, s kterým se seznámil a který se stal také předobrazem pana Václava Nulíčka z jeho povídek. Pan Václav Žák, kterého zde vidíme v jeho typickém řeznickém saku při práci, se narodil v roce 1906 ve Velkých Kyšicích poblíž Kladna. Vzhledem ke svému zdravotnímu postižení nemohl používat schromrou pravou ruku, používal tedy ruku levou. Vychodil pouze 5 tříd základní školy a po těžkých začátcích se živil sběrem králičích a kozích kožek. Jeho trojkolka upravená z jízdního kola byla známa lidem v Unhošti po celém jejím okolí. S výtvarnou tvorbou začal až jako 46-letý samouk. Maloval na vše, co měl kolem sebe. Nejdříve pojednal skleněnou verandu u svého domu, pak pokračoval na stěnách i stropech v obytných místnostech. Jeho pozornosti neušel ani nábytek. Nakonec došlo i na venkovní omítky domu, kde se jeho fantastické snové výjevy prolínaly s prvky všední reality v nečekaných souvislostech. Jeho originální spontánní tvorba neušla pozornosti mnoha umělců, kteří ji na přelomu 50. a 60. let začali navštěvovat a zajímat se o jeho malby. I svéráznou literární tvorbu psal sáhodlouhé romány. Vedle spisovatele Bohumila Hrabala to byli například malíři Jaroslav Paur, Karel Souček, Richard Fremund nebo fotografové Eva Fuková a Václav Chochola, ale také mnozí zahraniční a čeští sběratelé, především brněnský Anton
Kolár. Podle dochovaných zápisků tvůrce se tak jeho obrazy na skle nacházejí ve 12 státech světa. V poměrně krátkém období zvýšeného zájmu o dílo a osobnost pana Žáka, vymezeného zhruba roky 62 až 1966, se uskutečnilo několik jeho výstav. První v roce 62 v prostorách divadla Na zábradlí v Praze. A pak především proběhlo natáčení filmu Evalda Šorma s názvem Dům radosti. V němž pan Žák představoval sám sebe, stejně jako v dalším krátkém hraném filmu, který není tolik znám, režiséra Juraje Jakubiska. Ten film se jmenoval Dášť a vznikl někdy v roce 1967. Na stáří Václav Žák odmítl pobývat v domově důchodců a v jedné z depresivních krizových situací zabílil vnitřní i venkovní malby svého domu, v němž později 6. ledna 1986 zemřel. Během své výtvarné tvorby namaloval přibližně 600 až 700 obrazů, především podmaleb na skle, které byly, nebo část z nich je právě řazena mezi nejpřesvědčivější autentické doklady českého syrového umění. A to je právě ta oblast, kdy došlo jaksi k posunu a k přehodnocení toho jeho díla, které bylo v té době, ve své době vykládáno jako naivní tvorba, ale myslím si, že jaksi v souladu i s jinými kunsthistoriky je třeba ho chápat jako takového typického představitele Art Brit. Nejpočetnější kolekce, asi stovka jeho podmaleb na skle se zachovala a je uložena v Melicharově vlastivědném muzeu v Unhošti. Já jsem v tom roce 75 napsal panu Žákovi dopis, že bych mu rád uskutečnil výstavu jeho děl a zdali by mi nenapsal něco o svém životě. Ten první dopis, ten vlevo, ten větší, v tom mi pan Václav Žák odpovídá a napsal ve stručnosti opravdu svůj pohnutý a velice těžký život. O dva roky později jsem jaksi se již rozhodl, že nadešel čas, kdyby tu výstavu bylo možné uskutečnit, a napsal jsem mu. A přišla odpověď v březnu 77. Tu vám přečtu. Dovolte mi, že vás zklamu. Pro nerozumné občany jsem veškeré moje díla, jako jsou romány, a veškeré výkresy jsem spálil a moje obrazy na skle jsem zlikvidoval. Nezlobte se, maluji od roku 1952 a dnes jsem tak otupělý, že je mi vše jedno. Nemohl jsem sehnat olejové barvy, vyprosil jsem leckde, nežádal jsem nic zadarmo, všichni se ke mně zachovali nedůstojně. Vždy jsem maloval s láskou, ale vidím, že je všude faleš a česká msta, a proto jsem se rozhodl, ač nerad, že přestanu malovat obrazy, mám ve 12 státech a co je mi to platné. Dovolte mi laskavě, že to zakončím. To, co by jsem chtěl od srdce napsat, to si nesmím dovolit. Pravda se nesmí psát a ani mluvit. Václav Žák, Unhošť, Amerika 597. No a tady se dostáváme k takovému momentu, takové radě eventuálním začínajícím sběratelům. Já jsem totiž na tento dopis velice špatně zareagoval. Já jsem si řekl, když už pan Žák všechno rozbil a doma nic nemá, tak za ním nepojedu, i když mě předtím zval, a nejel jsem do Unhoště. Pak pan Žák zemřel
A ten jeho nádherný dům, který byl celý pomalovaný, jak už bylo řečeno, zvenku i zevnitř, se dostal do cizích rukou, byl vlastně zbořen a přebudován. A domníval jsem se, že ty obrazy neexistují, že je pár obrazů, asi pět, zachováno v Litoměřické galerii a několik obrazů také ve Slovenské národní galerii, kde se účastnil jedno z těch trienále. A jinak, že obrazy prostě zmizely. Nicméně teďka na sklonku mé té sběratelské dráhy mě to začalo vrtat hlavou a začal jsem se tedy po těch obrazech pídit. Narazil jsem na diplomovou práci paní Zuzany Kryškové a tam jsem se dozvěděl, že část jeho díla je zachována v muzeu Melicharově v Unhoští. Tam jsem se už tentokrát rozjel a objevil jsem tam na 100 obrazů, sice ve špatném stavu, nezarámovaných, a nicméně většina z nich se dala zachránit a tak mohla v letošním roce proběhnout výstava, ne tedy v Unhošti, nebo v Kladně, nebo v Praze, kde by se to patřilo vzhledem k těm dřívějším výstavám, také kromě jiného vystavoval pan Václav Žák ve Viole jeden čas. Takže kde by se to patřilo, ale podařilo se mi tu výstavu umístit do Galerie Václava Chada ve Zlíně, kde se asi na 70 obrazů zapůjčených jak z Litoměřické galerie, tak i z Unhoště a ze soukromých sbírek objevilo. A podařilo se nám také v našem pražském sdružení, jehož jsem členem ABCD, vydat o panu Žákovi tady takovou publikaci Václav Žák, pábitel, je to ve mně jako v koze, což je taková jeho průpovídka, která zaznívá i v tom filmu Evalda Šorma, kde je v té knize je uveřejněno několik takových studií, jednak Antona Kolára, sběratele brněnského, Zuzany Kryškové, teoretičky, pak knihovníka a historika Miroslava Oliveriuse z Unhoště. Ivan Vyskočil tam má vzpomínku na natáčení toho filmu o Dům radosti, kterého se zúčastnil jako jeden z protagonistů. A je tam také ta práce, ten text Bohumila Hrabala, Naivní malíři. A konečně je tam také velice záslužný a odborný text Luboše Kavky, etnografa, který se věnuje podmalbě na skle. A ten tam má text Sen o městě a řece Václav Žák v kontextu české lidové a Naivní malby na skle. V té knížce je také použita krásná fotografie Evy Fukové z roku 1955, na které je vidět pan Žák tak si v celé životní velikosti před jedním svých obrazů, který namaloval na dveře. Takže pokud by měl někdo pak zájem, tak můžeme se spolu o těch knížkách domluvit. No, tady vidíme pouze jeden takový snímek a zatím následuje asi pětiminutová pasáž z filmu Dům radosti. Protože ten film Evalda Šorma je vzácný jednak tím, že jak si spodobnil kongeniálním způsobem tu povídku Bohumila Hrabala, a jednak je významný i z toho kunsthistorického hlediska, protože to je vlastně jediný
filmový záznam toho prostředí, úžasného singulárního prostředí, těch pomalovaných zdí, nábytků, stolů, židlí, stropů, dveří, který se bohužel nezachoval. Kdyby se to povedlo a jakože pokusy po smrti pana Václava Žáka byly, aby ten jeho dům se zachoval, nicméně se to nepodařilo a z té neskutečně úžasné, imaginární, fantaskní výzdoby do dnešních dnů se nic nezachovalo. Takže ten film, můžete se na něj nakonec, pokud by vás to hodně zajímalo, podívat, je dostupný i na YouTube. Takže tady je pasáž právě, kdy k panu Žákovi přicházejí dva pojišťováci a procházejí tím domem. Z těch filmů jednotlivých, které byly v té perličce na dně, ten snímek Evaldo Šorma byl jediný barevný. Takže o to, jak si je ten záznam cennější, že tam jsou opravdu v barvě a s komentářem přímo autora. Pan Žák tam hraje sám sebe, ta díla jaksi komentována a zachována. Já, protože jsem se tenkrát do Unhoště nerozjel a mrzí mě to tedy celých těch do toho roku 75, kdy jsem mu tedy psal poprvé. Tu celou dobu mě to tedy mrzí, protože kdybych se tam tenkrát rozjel, tak jsem určitě to prostředí zdokumentoval a určitě bych získal některý jeho obraz. To se mi však po letech podařilo a díky právě tomu sběrateli Antonu Kolárovi, brněnskému sběrateli, který k panu Žákovi několik let pravidelně dojížděl a vlastnil jako jednu z největších sbírek jeho obrazů. Toho jsem přemluvil a získal jsem od něj dvě podmalby na skle, takové jsou to typické obrazy pana Žáka, pohledy do krajiny, ve které je umístěno nějaké tajemné historické město, nad nímž se vznáší ptáci. Pan Žák, což je taková zajímavost, začal malovat v 50. letech a inspirovalo jej k té tvorbě Mikoláš Aleš. Protože čas od času z Unhoště, z těch velkých Kyšic, dojížděl do Prahy za nákupem a za prohlídkou a velice jej inspirovala výzdoba některých fasád domů na Staroměstském náměstí. A na základě této inspirace pak také začal malovat barevné výjevy na svůj dům. Takže do mé sbírky se dostaly dva obrazy, tento obdélníkový a tento čtvercový. Oba dva jsou podmalby na skle, což má úžasnou tedy výhodu a také se to objevilo na té výstavě, že ty barvy při těch podmalbách na skle zůstávají neobyčejně čisté, živé, zářivé, vůbec jaksi nejsou poznamenány zubem času. Tak se kouknu, kolik máme. 19, 18. Tak ještě můžeme dál. No, tady vidíte právě tu fotku, o které jsem vykládal. Je to fotka
Evy Fukové, která byla přítelkyní Jiřího Koláře a vůbec té skupiny 42, která se zajímala o ten obyčejný městský život a lákali je vlastně tyto postavy pábitelů, tvůrců, kteří tvoří jaksi ze svého vnitřku, ze svého srdce, také se jim říká někdy umělci čistého srdce, mezi které bez pochyby pan Václav Žák patřil. Tuto fotku jsme také použili jako na přebal katalogu, který k té výstavě vyšel. Další autorka, která se zapsala do mého srdce a jejíž tvorbu jsem delší dobu sledoval a mám ji zastoupenou, je paní Marie Kodovská, kterou lze také zařadit do té oblasti Art Brit. V září 75 jsem po ukončení vysokoškolského studia a po roční vojenské službě v Liptovském Mikuláši nastoupil do svého prvního zaměstnání, to už jsem říkal, do divadla hudby. Tam jsem jaksi do té dramaturgie chtěl a zařadil jsem výstavy některých těch neškolených tvůrců a mezi prvními to byla právě paní Kodovská, kterou jsem navštívil v Rýmařově, kde tenkrát žila. Tady ji vidíme se svými dvěma díly na zahrádce svého domu, který, a to vám říct, pokud se o tuto tvorbu zajímáte, se naštěstí, na rozdíl od Václava Žáka, do dnešních doby dochoval. Je v Mlýnské ulici v Rýmařově a přímo v tom domě je vynikající její muzeum Marie Kodovské, které přináší dokumentární snímky z jejího života, ale také celou řadu jejich vynikajících kreseb, maleb, ale také poezie, kterou psala. Popoháněn zvědavostí a probuzenou sběratelskou vášní, které jsem beznadějně propadl již o 3 roky dříve při náhodné návštěvě skvělého bratislavského trienále inzitního umění, jsem se rozhodl, že uspořádám komorní výstavu autentických děl této nevšední ženy malé výstavní síni divadla. Přijetí v tajemném labirintu chodeb a klenutých pokojů jejího domu, zaplněných pozdech pozoruhodnými kresbami a barevnými obrazy, ukrytém ve zde barokního domku uprostřed Rýmařova, bylo opravdu bezprostřední. Silné dojmy ze setkání a především úchvatné až horečnaté imaginativní tvorby, kterou jadrně a poeticky autorka v naší přítomnosti tehdy komentovala se spontánním zaujítím, mě provázely potom ještě celou zpáteční cestu domů. Byla to opravdu neskutečně tvořivá, kreativní žena, která si hrála s každým písmem, s každým obrázkem, tak jak to vidíme tady i na její zajímavé interpretaci svého jména. Její obrazy jsou protkány téměř vždy sílokřivkami figurativních prvků, celými lidskými postavami nebo útržky tváří či pouze uhrančivýma očima. Antropomorfizované zářící květy či improvizovaně zakomponované do barevných plánů obrazu.
Vyjadřovala se opravdu básnicky, tvořivě a samozřejmě velice často s použitím vidiny tolik milovaných květin, které ostatně ráda pěstovala na své zahrádce. Květy, slunce, stromy, kytice, ptáci, země, moře, lidské tváře a rozevláté postavy mezi nimi, to jsou zkrátka hlavní symboly její naléhavé obraznosti. O těchto atributech její tvorby se také zmiňovala koncem ledna roku 1976 ve své úvodní řeči přednesené tenkrát na vernisáži její první olomoucké výstavy v divadle hudby doktorka Alena Nádvorníková, která tehdy zařadila její práce na pomezí mezi naivními a původním uměním Art Brit slovy. Nejlepší z nich, tedy ty práce, dokládají samostatnost invence a skutečně původní představivost. Srostlice dívčích hlav s květinami a vázami a až agresivní přeludné kytice a figurativní výjevy pak tvoří další a možná nejzajímavější vrstvu této tvorby. Po výstavě kreseb paní Marie Kodovské následovala v Olomouckém divadle hudby během let celá řada dalších prezentací výrazných osobností marginálního umění, jako byli například Joža Mrázek Hořický, Václav Beránek, paní Cecilie Marková, Anna Zemánková, Františka Kudelová, Zbyněk Semerák. Tato dramaturgická linie divadla hudby, na jejímž počátku zářily právě obrazy paní Marie Kodovské, se tak stala důležitým protipolem naší tehdejší soustředěné snahy, myslím tedy v divadle hudby, o propagaci a zviditelňování tendencí kvalitní a rozmanité moderní výtvarné kultury. Další významnou tvůrkyní, kterou lze bez pochyby zařadit do té oblasti surové tvorby, je paní Cecílie Marková. Tu jsem navštívil v roce 72, kdy tehdy mé oči poprvé spatřily úchvatné žhnoucí krajiny, které jakoby se odehrávaly na jiné planetě, než je Země. Neskutečná astrální květenství. Její tvorba v té době velice mě zaujala a opravdu jsem jí propadl, takže řada těch jejich prací, které jsem každoročně rozšířil o nějaký artefakt, se rozšířovala při mých pravidelných návštěvách u ní doma v Kyjově. Tady ji vidíte v jejím domácím prostředí. Ona byla kloboučnice, která také vedla prodejnu z klobouky v Kyjově, ale kořeny její tvorby jsou ve spiritismu, kdy ještě se svým manželem začala navštěvovat spiritistický kroužek v Kyjově a tato její probuzená schopnost jaksi vyvolávat ze záhrobí milovanou tvář, milovanou bytost a komunikovat s ní jí potom pomáhala v dalším životě, protože manžel jí velice záhy zemřel a tímto způsobem přes mediumní kresby s ním byla schopna komunikovat. Tady ji vidíte na mé fotografii při jedné z jejich návštěv a vlevo vidíte její kresbu
Je to opět hlava, tak jak jsem o těch hlavách mluvil v úvodu své přednášky, což je jaksi zajímavé, ale jenom dokresluje to, o čem jsem již hovořil. Tady je další hlava. V podstatě ta její tvorba se dá rozfázovat na tři takové oblasti. Jednak to byly ty neskutečné zvláštní krajiny, potom astrální květenství a tyto zvláštní tváře hlavy, které byly zpodobňovány buď tedy jako malby, anebo kresebně. Právě tyto dvě velice ráda tedy používala stříbrnou a zlatou tušku. Tady vidíte vlevo využitou při té kresbě nějakého astrálního, takového svalovitého květenství, tu zlatou kresbu. V tom jsem jí také pomáhal, protože ona za svoje díla odmítala jakýkoliv tedy honorář, jakýkoliv poplatek, takže za ta díla, která jsem od ní získával, jsem jí tak říkajíc platil materiálem, ať už tedy papíry, které jsem jí vozil, nebo barvami, či pastelkami, tuškami. No. Tady je, myslím si, opravdu taková jaksi povedená kresba, fotografie z jedné z návštěv, kdy ona neměla ateliér, vlastně ty její práce vznikaly na stole přímo v kuchyni, kde mi také své práce vždycky předváděla. A opakovala takovou formuli: Pavle, tak co tomu říkáte? Ona byla, to jsem se dozvěděl později od některých lidí z Kyjova, že ji považovali za takovou tajemnou osobnost, z níž jde strach. Já jsem ji ovšem poznal jako velice takovou aktivní, příjemnou, radostnou a kontemplativní ženu, ze které čišela radost k životu. 19:31, půl osmé. Takže asi budeme směřovat tomu vykládání už ke konci. Vidím, že asi budu muset, pane Krtičko, přijet ještě jednou. Jednak, že... Nebo i dvakrát. Nemusí to být třeba až za dva roky, jestli teda najdete nějaký vhodný termín, protože bych rád promítl ty filmy, hlavně teda toho žáka. To je neskutečné prostředí. Myslím si, že to by bylo... Dneska se tomu na tento druh projevu používá tedy singulární prostředí, protože většinou ta prostředí jsou dílem jednoho člověka. No a to by byla, si myslím, evropská záležitost, ten malovaný dům v Unhošti, pokud by se zachoval do dnešní doby, a byla by to perla českého syrového umění, tak ten bych vám určitě rád promítl. Stejně jako tady jsem chtěl ještě vykládat od paní Šmitové, tak vám to místo závěru můžu tady tak jako procvakat. Natálie Šmitová, to je jedna také docela hodně zastoupených naivních malířek, která není zas až tak tedy
čistě naivní, určitě se pohybuje někde právě v tom rozkmitu mezi tím to naivní a tvorbou a syrovým uměním. Tady jsem chtěl vykládat, anebo budu příště vykládat o tom, jak je možné také přijít k některým dílům. V roce 2015 mi napsala, to bylo vidět na tom předchozím obrázku z Ameriky, nějaká paní ředitelka domova důchodců, že tam objevila nějaké práce jedné paní a na jedné té práce, na tom akvarelu, tady toho flétnisty, byla cedulka vystavena na výstavě umělecké besedy Natálie Šmitová a Lešova síň od 30. května do 23. června 1946 a dokonce ten obrázek byl součástí katalogu pod číslem 5. Takže přes oceán se ke mně po desítkách let dostali tyto tři krásné akvarely paní Natálie Šmitové, které se váží k židovskému politikovi Václavu Salusovi. Pak jsem chtěl vykládat o paní Zemánkové, nebo budu vykládat o paní Zemánkové. Tady je jeden snímek francouzského režiséra video Filipa Lespinase, ve kterém použil záznam mého rozhovoru s paní Zemánkovou v roce 1981. A nakonec jsem se vám chtěl pochlubit výstavou mé sbírky. Bylo to takové vyvrcholení, dá se říci, té mé sběratelské činnosti, kdy jsem uskutečnil asi 10 výstav mé sbírky, ať už v Čechách nebo na Slovensku, ale v roce 2022, tedy v loňském roce, na jaře, se mi podařilo proniknout i do Meky umění Art Brit do Paříže, kde jsem v českém centru měl velkou výstavu té své sbírky. Tady vlevo vidíte balení té sbírky u nás doma, vpravo potom instalaci. Tady je plakát nalezeno na okraji, se ta výstava jmenovala s použitím detailu z obrazu pana Václava Beránka. Bylo tam vystaveno 26 autorů, kolem stovky děl českých a slovenských tvůrců. A tady jsou záznamy, videozáznamy té výstavy, která proběhla v Českém centru. Adresa je Rue Bonaparte 18. A považoval jsem ji, jak už jsem tedy řekl, za takové vyvrcholení, protože se dostala do centra, do míst, kde Art Brit se jaksi díky svému otci Jeanu Dubuffetovi zrodilo. Já vám moc děkuji za pozornost, omlouvám se tedy za ten technický nedostatek, ale v těch dalších přednáškách si myslím, že to napravíme. Díky moc. Tak děkujeme velice pěkně za nesmírně zajímavou přednášku. Čas jsme tedy vyčerpali téměř bez zbytku, ale nicméně, aby někdo teda neodcházel, neuspokojen, tak jestli máte někdo nějakou opravdu naléhavou otázku, tak ještě prostor dávám pro jednu otázku, kdo byste se chtěl zeptat, pane Konečného. A jestli někdo nemáte, já se zeptám sám teda. Zeptej se. Sám jste nikdy neměl touhu tvořit. Měl. Krásná otázka. Úplně na začátku vlastně, já jsem studoval na té filozofické fakultě obor, který se jmenoval pokaždé jinak, ale v podstatě to byla uměnověda, se zaměřením na literaturu, divadlo a film. V
V té době mě hodně zajímalo, pak jsem také pracoval v divadle, právě ta literatura, divadlo i film. A s výtvarným uměním jsem moc zkušeností neměl, snad jako v dospívání jsem rád se věnoval kolážím. Ale právě, a možná, že jsem to málo zdůraznil, velice opravdu na mě zapůsobila jako jedna z mála těch výstav, které jsem i potom posléze viděl, ta výstava Antonína Řeháka v tom divadle hudby. To jako ve mně probudilo jako takovou velkou touhu. Sám jsem také zkoušel potom jako kreslit i malovat, ale velice záhy jsem přišel na to, že to ve srovnání s tou bezprostředností, s tou autenticitou těch tvůrců, které jsem sbíral, je tak špatné, že jsem toho velice rychle zanechal. Takže pak už jsem tedy netvořil. Vrátil jsem se k té výtvarné činnosti víceméně až jaksi v důchodu. A také i při tom sbírání, protože velice rád jsem ty lidi dokumentoval i jejich práce. Takže ta fotografie, kterou lze chápat jak dokumentární, tak i třeba dejme tomu jako umělecká, je také z té oblasti výtvarného umění, takže tomu se tedy jako focení se věnují rád. Děkuji. No, já bych jenom řekl jednu repliku na to vaše skromné konstatování, že proč jste vlastně ukončil tu vaši vlastní autorskou tvorbu, tak možná tahle ta sebekritičnost naprosto chybí jako mnoha dnešním absolventům oficiálních výtvarných škol. Takže to je, co mě jako napadlo, bezprostřední reakce, nemůžu si odpustit, jo, tohle. Protože jsme se o tom už trošku bavili, že vy jste hovořil hlavně o tom fenoménu autenticity, že jo, která tam je vlastně nesmírně silná, vyzařuje z té spontánní tvorby. Takže bohužel, jako dneska se člověk jako setkává v té oficiální tvorbě, je tam něco, co by se dalo označit jako autenticita, nějaká vnitřní nutnost, naprosto, ale totálně chybí. To bych ještě potvrdil, protože jsem dokonce, tak jak jsem vám odpovídal na to, že jsem i něco tedy jaksi výtvarně sám vytvářel, tak jsem měl dokonce i výstavu v Olomouci, koncem těch 70. let, tam byla taková malá výstavní, velice progresivní tedy výstavní síň, Galerie pod Podloubím se jmenovala. Takže tam jsem ty své výtvory vystavil a jaksi při zpětném pohledu jsem z toho byl zdrcen, že opravdu, když jsem si to potom porovnával, že s těmi tvůrci, které jsem navštěvoval, s tou jejich kreativitou, s tou jejich vitalitou a s tím, že opravdu mají co říct, že to není jakési umění pro umění, že tedy, aby to nějak vypadalo. Ono to samozřejmě nějakou kultivovanou, ten projekt byl kultivovaný a někomu se to i líbilo, ty kresby mě říkali, že to je. Ale pak jsem se právě zhrozil toho, o čem vy teďka říkáte, že bych měl rozmnožovat ty miliony kreseb další, které už všude jsou. A v současné době je to ještě takové násobeno, já nevím, tisíckrát nebo ještě víc, že je tolik umělců, že to z těch 30. 40. let, jako, když se podíváme na tu výtvarnou scénu, kolik tam teda těch malířů a kreslířů bylo a kolik je jich dneska, tak to... Takže tam na mě padla taková deprese a řekl jsem si, dost, budeš se věnovat pouze sběratelství. Takže ještě jednou děkujeme vám všem, děkuji za dnešní návštěvu na přednášce a budeme se s českými galeriemi těšit opět v listopadu na naší příští akci, na kterou vás pozveme opět prostřednictvím portálu České galerie. Takže ještě jednou děkuji, krásný zbytek večera, na shledanou. Děkuji.